Ahoj, já jsem Adam a vítejte u mého dalšího reportu, kde vlastně uvidíte můj průběh mého pokusu o to zhubnout. Nějaké informace, kde je vlastně sázka sama se mnou, která je docela velký obnos peněz, tak uvidíte vlastně na mém YouTube kanále v shortcech. Je tam jenom jeden short zatím, takže jenom tak zrychleně je všecko tam. Takže doporučuji se na to kouknout, kdo nevíte, kdo se sem teďka jakoby dostal. Dneska je to vlastně už třetí týden, co to takhle jako mi natáčím, s tím, že už je to skoro čtvrtý měsíc, kdy jsem takhle začal hubnout. Takže tenhle týden bych začal krokama, s tím, že jsem se přiblížil ke stovce, nebyla to úplně stovka, ale jakoby bylo to takový to, dejme to, skoro minimum toho, co bych měl jakoby zvládnout za ten den, s tím, že vlastně dneska jsem byl s kamošem na výšlapu na Pálavě, což byl takový menší výšlap, ale zase bylo tam docela vysoký převýšení na ty kroky, takže si myslím, že ve výsledku jakoby ty kalorie jsem spálil jako dostatečně za ten týden, jo, což vlastně i jde vidět, že toto je takový skoro jako takový perfektní týden, kdy mi to všechno jakoby vyšlo, jo, protože ne úplně dokonalé, oproti tomu minulýmu, který byl jakoby rest, který jsem sice jako zhubil kilo, ale zase asi převážně svaly, ale zase byl to odpočinek, takže OK, to nějak jakoby přežiju tady tohleto, takovou tu oběť. Takže jako byl to dobrý týden, no. Fitko jsem vlastně zvládl třikrát, ideální stav je třikrát až čtyřikrát, takže to byl takový zase skoro to minimum, dejme tomu, s tím, že tento týden jsem to poprvé zkusil fakt jako za sebou. Předtím jsem to dal tak, že jsem si vždycky dal třeba přestávku mezi tím, aspoň jeden den mezi každým fitkem plus minus. A teďka to bylo prostě neděla, pondělí, úterý, jo, bylo to zajímavý, docela jsem to asi aj uregeneroval, i když jako bylo to třeba až někdy aj, možná ještě něco mě bolí dneska, v sobotu vlastně. Takže jako, to bylo dobrý, tam jsme vlastně jako by dali i takový PR-ko, jednoručky na incline, nějakých 30 kg, já jsem to dal 3x, kamoš dal 7x, forma. Ale dali jsme to, ok, jako byl to jenom takový prostě pokus, nechceme dělat nějaký ego lifty, ale prostě ať si to vyzkoušíme, ať vidíme nějaký progres v tom fitku, takže to byl takový dobrý progres v tom fitku, s tím, že mám tady novinku, počkat, jsem si připravil tablet, kde konečně mám nějaký i body, co chci probírat, aby to video mělo nějakou strukturu. Tak, v rámci jídla, dal jsem to na 83%, s tím, že kdo neví, tak snažím se 80% sníst jídlo, které zpracuju já, versus 20% jídlo, které zpracuje někdo za mě, restaurace a tak dále, takže bylo to takový těsný, s tím, že jakoby byly tam i takové jakoby krizovky, kdy jeden den jsem si krásně uvařil všecko, v podstatě na celý den, a dojdu si suverénně do práce, která je 20 km od domu, otevřu zadní auta od dveře, tam jenom věci na práci a žádné jídlo. takže to jídlo se to užilo jakoby u mě doma někde na kuchyňský lince a čekalo celý den, než jsem moc snědl, takže jsem musel jít jako do restaurace, takže jsem si, když to nebyla restaurace, to jsem si dal kebab, jo, takže to bylo maso s rýžou, takže a hodně zeleniny, takže jako snad jako taková hrůza to nebyla na ten den, ale pak se mi stalo druhý den, že jsem zase byl jakoby na místě, které mám blízko k domovu, paradoxně, takže jsem jako zvyklý, že si prostě zajedu autem, to asi 5 minut autem, že se zajedu vždycky ten den prostě domů, uvařím si prostě čerstvý jídlo a sním to. A ono se tam něco, tam byla nějaká gigantická nehoda, takže tam byly kolem nějak prase, takže jsem se domů nedostal. Takže jsem zase musel nějak zařídit jídlo, což byl velký problém, protože to už byla taková ta kvota, že když dám jedno jídlo, které už je jako, není zpracované ode mě, tak už bych byl pod 80%. Což je taky vtipný, už jsem byl jako připravený se jako vzdát a zajít se zase na ten kebab. A po cestě jsem si uvědomil, že si vlastně můžu koupit nějaký jídlo prostě v sámošce a nějak to udělat si nějaký takový plus minus sandwich, aby to chytlo moje makra, jo, které potřebuju, což je nějakých na ten oběd 60 gramů proteinu, 80 sacharů, 20-30 tuků, takže to jsem tam vychytal, což je taky hrozně vtipný, že když jsem v obrovském městě, byl jsem jakoby na pracovišti v podstatě v Brně, ve velké části, kde je miliarda obchodů, máš tam milion možností a jediný, co ti napadne, je kebab. A pak jsem ve vesnici, kde byly dvě možnosti, kebab a Albert. A uvědomíš si, že ty, hele, ty si vlastně to jídlo můžeš udělat sám, ty jo. Takže to bylo dobrý. Našel jsem takový dobrý chleba, teďka se nesem jistý, jak se jmenuje. To
To je ale jedno, jo, že má i fakt jako dobrý makra, nějakých 10 gramů proteinu, 40 sachru a snad 4 gramy tuku, jo, takže to bylo taky super, že jsem to takhle našel ten týden. Tak a máme tady poslední část tady tohoto týdenního reportu a to je vlastně, jak jsem se pohl v tom progresu. Zvážil jsem se na váhu, mám o 100 gramů míň jak minulý týden, ale co mě hrozně moc potěšilo a trošku mi dalo i nějakou naději v ty hodinky, dejme tomu, je to, že v podstatě v tomto, i když jsem skoro nic nezhubl, tak ve výsledku podle hodinek jsem zhubl skoro kilo tuku a přibral jsem skoro půl kila svalů, což je za mě takový jako ideální stav, co by byl klidně každý týden, což je jako nereálný, protože to bych za 2 měsíce byl ty vole jak asi Cuba Angel, kdybych měl takovýhle progres, kdybych každý týden přibral půl kila svalů, jo, což asi jako nebude, bylo to asi i díky tomu, že prostě ten minulý týden jsem měl odpočinek, takže se to tak nějak jako vyvážilo, ale jako co mi udělalo radost je, že v podstatě ty hodinky mě měřily na stejné váze, plus minus teda 100 gramů a vyplivlo to jinačí výsledek, což mě tak nějak dejme tomu, možná v těch hodinkách něco je, možná fakt jako něco měří, možná to bylo random, jo, zase jakoby ten progres zatím je, jo, jakoby kardia jsem měl hrozně moc, fitko jsem taky měl, jídlo jsem dodržel, takže logicky bych měl mít progres. Ako? No, takhle dlouho kecám, že jsem mi z toho vypl kompil, to je jedno. Takže za to jsem strašně rád. Pořád je to takový plus minus, jakoby pro mě není to úplně směrodatný ty údaje, ale zase dobrý si to měřit, jo, protože si můžu říct, že když prostě zhubnu svaly, tak řeknu, že ty hodinky nefungují, když zhubnu tuk, tak řeknu, že ty hodinky fungují. Takže skvělý. Takže tak, tohle byl takhle můj další týden. Já se s váma asi uvidím zase další sobotu, nebo minimálně určitě další sobotu, protože to prostě musím poslat, ten report, protože mi to trošku i pomáhá, když na to takhle myslím. Dneska, no tento týden, mě to tak možná jednou, dvakrát pomohlo i třeba do toho fitka, jo, nebo na ty kroky, jo, když jsem mi fakt jako ultimátně nechtěl. Takže díky, že to třeba těch pár lidí sleduje a budu se na vás těšit příští týden. Mějte se, čaute.